To je dobrý. Dámy a pánové, dobré ráno. Jako prezident České manažerské asociace vás velmi rád vítám na dnešní naší konferenci věnované úloze žen manažerek a jejich vlivu na úspěch jimi řízených firem či jiných organizací a skupin. Česká manažerská asociace se před 4 lety rozhodla doplnit program Dne úspěšných manažerů, což je dnešní den, který vlastně vrcholí vyhlášením výsledků soutěže Manažer roku, doplnit tento den také o rozpravu o aktuálních otázkách managementu. Pozornost věnujeme zejména dlouhodobé konkurenceschopnosti a udržitelnosti rozvoje. Konference v roce 2012 pod názvem Velká přeměna, úspěšní manažeři uvažují jinak, poukázala na výraznou změnu, kterou prochází nejdůležitější modely podnikání a řízení. Tyto modely zase vyžadují odlišný soubor manažerských schopností a dovedností, zejména působení manažerů v širokých společenských souvislostech. Na následující konferenci v dubnu 2013 jsme se věnovali problematice inovací z pohledu 3I, jak říkáme, inovace, infrastruktura, instituce, a ti, kdo z vás se této konference zúčastnili, si určitě vzpomínají, že jsme tu konferenci nazvali, aby nám neujel vlak. Musím trošku podotknout, že jsem dostal od pár účastníků maily potom, že už nám ten vlak jako dávno ujel, ale takhle bych to pesimisticky tu situaci určitě neviděl. V loňském roce jsme plánovali diskuzi s vedoucími politiky vlády, ti se nakonec nezúčastnili, a proto jsme uspořádali jakýsi Hyde Park. Na tento Hyde Park politici vyslali náměstka ministra financí pana Prose s úkolem, aby jim tlumočil, co na Hyde Parku slyšel, ale my jsme bohužel do dneška žádnou reakci na to nedostali. Možná, že dnešní vysoké zastoupení politiků na odpoledním vyhlašování vítězů soutěže Manažer roku je jakousi jejich reflexí na ten stav z loňského roku. Dámy a pánové, osobně se domnívám, že krok, který chystá Evropská komise, a jejíž iniciativou se vlastně dostala diskuze o kvótách žen do velké, nakonec i mediální diskuze, zejména návrh Evropské komise z loňského listopadu, vyvolal vášnivé diskuze v médiích a nakonec i v kruzích managementu. My se dnes chceme pokusit o jakousi reflexi na tyto iniciativy, které přicházejí z politiky. Domnívám se, že nejde o krok správným směrem, a chápu úspěšné ženy, že tento krok vnímají jako určitou dehonestaci. Pokud ale už stát přichází s takovými iniciativami, měl by si zamést před vlastním prahem. Jak ukázala i studie Národohospodářského ústavu Akademie věd, počet žen v managementu soukromých firem roste. Velmi vysoký je například v oblasti výrobních družstev, ale u státních firem je tento počet velmi nízký, a to dlouhodobě. Žádné změny jsme za poslední dvě dekády nezaznamenali. Dámy a pánové, Česká manažerská asociace spolupracuje se Světovým ekonomickým fórem při sběru dat
pro mezinárodní analýzu konkurenceschopnosti zemí a my se dnes chceme v naší rozpravě věnovat jiné analýze Světového ekonomického fóra, analýze věnované vztahu konkurenceschopnosti a zastoupení žen v managementech. V dalším období bychom se pak rádi věnovali třetímu takovému analytickému pilíři Světového ekonomického fóra a to tím je analýza rizik, která je českým biznisem bohužel stále podceňována. Dámy a pánové, spolu s vámi se těším na dnešní vystoupení pozvaných vynikajících manažerek, které tímto vítám. A děkuji jim za to, že se s námi přišli podělit o své názory. Na přípravě konference se významně podílela členka prezidia České manažerské asociace paní Renata Mrázová a viceprezident České manažerské asociace Jan Milfajt, který vás bude konferencí taky provázet a bude konferenci řídit. Děkuji vám za pozornost a přeji vám úspěšné a podnětné další 3 hodiny.